Nacházíme se v pražské Lucerně a to při příležitosti slavnostního večera předání filmových cen na Český lev 2011. A proč zrovna TV Gastro Hotel zajímá tato událost? Je to z důvodu, že zde restaurace Balaráma pořádá unikátní vegetariánský raut. Jak dlouho se celý catering připravoval? Takže zhruba to zabere třeba pár dní už předem, zhruba 5 dní, jo, těstíčko a všechny věci. Vlastní smažení probíhá tak od rána až do večera, takže to čerství, všechno vlastně dneska udělané, nasmažené. Zajímavosti jsou třeba, děláme si vlastní sýr, to je tohleto sabji, jo, takhle plave ve smetaně, kopa zeleniny. A ta specialitka, že nakoupíme sýr a normálně s citronem ho srazíme a uděláme jaký vlastní tvarůžek. A jak dlouho s Českými lvy spolupracuje vaše restaurace? Již 12. rokem. Přáním pana Bachlera bylo, aby se postupně před tak 13 lety tyto rauty staly vegetariánskými. Na přípravě tohoto rautu se nejen naše restaurace podílejí ještě další 2 restaurace vegetariánský. Dneska jsme připravili zhruba na 60 preparací nejrůznějších pochuťovek, ať už jsou to smaženosti, sladkosti, saláty, různé druhy čatný. Pro kolik lidí je raut připraven? Já předpokládám, že tak pro 2000. Tak naše restaurace funguje v Orlické ulici, aby jsme tím rozšířili i možnost té distribuce vegetariánského jídla. Naší specializací je indická kuchyně, kterou jsme přizpůsobili pochopitelně českým strávníkům, to znamená, že jsme minimalizovali dávky koření, které jinak by byly pro naše spoluobčany nesnesitelné. Jak vás působí ten vegetariánský raut, catering a strava celkově? Jako to už točíme, jo? No, to už točíme. To je super. No, já vegetarián nejsem, mám rád maso, ale když není, no tak holce musím spokojit s tím, co je, že jo? No, mě to nevadí. Kdyby byl dobrý, tak je to v pořádku. Tak já jsem byla docela nadšená z něho, protože já tady přímo i jednu restauraci, která tady byla jako catering, navštěvuju. Je to změna taková nečekaná, protože jsou to úplně nové a nezvyklé kombinace. Zajímavá pro mě byla indická kuchyně. Tak já nejsem vegetarián a vyloženě nevyhledávám rauty, ale byl jsem příjemně překvapen. Já jsem vegetariánka. Nechutnalo mi to vůbec. My jsme se k jídlu vůbec nedostali. Mě to strašně moc chutná, ale mám pocit, že na nominačním večeru to bylo o kapičku chutnější. Určitě mi to nevadí a určitě se tady dá vybrat chutné jídlo. Jestli to bylo vegetariánský, tak já jsem si myslela celou dobu, že jsem měla maso, ale jinak výborný. Vegetariánský rad byl pro mě velice zajímavý, protože jsem takový vegetariánský rad ještě nikdy neochutnal. Já jsem na vegetariánský rad při této příležitosti zvyknutá a pravdu povedia celkem se naň těším, je to taká zmena. Byl celkem dobrý, ale na můj vkus strašně mastný. Mě chutnaly hrozně jako ty podpultovky, co měly, žebírka tamhle a stehínka tamhle.